čtvrtek. Sedíme tady s Petrem Bendou, reprezentační oporou pod Košovou a máme tady speciální rozhovor. Petře, jak vidíme, tak několik kotníků a jedno koleno máte velmi opečované a ochráněné, takže co a proč si momentálně všechno chráníte? Tak můj věk už se blíží tomu sportovnímu důchodu, takže a je to i moje lenost. Dá se říct, že tyhle ty ortézy kotníkový, ty jenom nahrazují funkci tejpu. A já jsem línej už se tejpovat, protože už jsem to dělal jim 10 let v kuse. Už mě to nebaví před každým tréninkem a zápasem se tejpovat, takže jsem si pořídil tady takovýhle botičky. Takže jenom nahrazují funkci tejpu a možná jsou i trošku lepší, že nepovolujou a furt drží ten kotník tak, jak má být. A jo, a teď jsme u kolena. Ta kolenní ortéza, to už je jenom v mý hlavě. Když jsem před rokem a tři čtvrtě byl na operaci s meniskem a s chrupavkou, tak se toho nedokážu zbavit a spíš než funkčně, tak mi to pomáhá psychicky, že vím, že to koleno je trošku chráněný. Je to ta nejlehčí forma ochrany, není to žádný, nejsou tam žádný železa, je to jenom plast, guma, ale to koleno by mělo držet trošku pevněji. Takže používáte to v podstatě jako teď Petr Čech tu helmu. Už jsem taky slyšel, že už je zejména psychický chránič. Zas tak ne, samozřejmě to v tom kolenu byl nějaký zásah. A už to koleno je i volnější po těch letech, takže ta ortéza spíš drží to koleno jakoby v celku, že to koleno neuhýbá, ale jako jinak žádný problém není, jenom pro dobrý pocit. Co by se vám mohlo stát, kdybyste všechny tyto pomůcky neměl? Tak já doufám, že nic, jako, ale samozřejmě náhoda může přinést všechno a kdybych se netejpoval nebo neměl tyhle ty ortézy, tak může dojít samozřejmě k výronu kotníku. K tomu výronu dojde, i když mám tu ortézu, ale ta ortéza nebo ten tape to hodně zmírní, takže pak ta noha tolik neopuchne nebo nestane se nic vážnějšího a to stejný s tím kolenem. A ještě jedna věc, neomezuje to nějak pohyb? Do stran, kamkoliv? Ne, zatím, omezuje to pohyb nahoru, ve výskoku, ale to nevím, jestli to je s těma ortézama. To už je spíš tím věkem. A ještě jedna maličkost není teď vidět, a to je ten pás, který nosíte na těle přes hrudník, který vám měří činnost srdce a vlastně vaši výkonnost během tréninku. Jak ten je nějak cítit během toho výkonu nebo během toho tréninku, nebo omezuje vás, jako, nebo cítíte ho vůbec? Cítím ho. Je to nezvyk, je to takový nepříjemný, že vám tady něco svírá hrudník, ale možná jsem to vnímal první týden. Teď už to vnímám jenom, když si to dávám a ze začátku tréninku, ale pak jak se dostaneme do hry, do tempa, tak už to nevnímám.